Vítejte, upečeme si dvoubarevné pletené rohlíčky. Recept je z knihy Helenčino pečení Vánoční kouzlení. Do mísy dáme mouku, cukr, máslo, žloutky, vanilkový cukr a nastrouháme citronovou kůru. Vypracujeme těsto. Do poloviny těsta zapracujeme strouhanou čokoládu. Těsta zabalíme do folie a v chladu necháme 2 hodiny odpočinout. Pak krátce propracujeme. Těsta rozdělíme na menší dílky, ze kterých tvarujeme válečky. Spleteme vždy jeden světlý a jeden tmavý a vyválíme z nich hladký váleček. Ten rozkrájíme na malé kousky, ze kterých tvarujeme rohlíčky. Rohlíčky pokládáme na plech vyložený pečicím papírem. Ve středně vyhřáté troubě upečeme. Po upečení můžeme rohlíčky lehce pocukrovat nebo postříkat čokoládovou polevou. Pokud se vám moje recepty líbí a zajímá vás vše, co se týká Helenčina pečení, tak se můžete přihlásit k odběru newsletteru. Odkaz na formulář najdete v popisu a najdete tam taky seznam ingrediencí. Těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se!